Festival den 6. a my dneska máme trošku dvojí práci. Natáčíme video, ale ukázalo se, že festivalu vypadl nějaký řidič a nám zavolali z produkce, jestli to můžeme vzít za něj, a já jsem řekl, že není problém. Dobrý den, to je jdu za váma, já jsem Janek. Tak, práce je jednoduchá. Dneska budete vozit hvězdy. Hvězdy vozím, jasně. Z Grand Hotelu Plus. Přesně tak. Do termálu. Pozor na akreditaci. Musí mít akreditaci transport, jo? Určitě. Jasně. Určitě. A to budu kontrolovat samozřejmě. Kontrolujte to, buďte přísní a samozřejmě mějte rád rozjízdy. Zkusíme, děkujeme moc, krásný auto. Jo? Budu na to opatrný. Děkuju, nebojte se o nic. Naschánou. Neslyším motor. Jo, ono je to elektro. Hele, Honzíku, já mám takový plán, že bychom nevozili hvězdy z pupu. Ale třeba lidi ze Stanovýho městečka, ne? Protože to jsou ty opravdový filmový hvězdy festivalu. Tak, dali jsme do navigace Stanový městečko. No a jdem tam někoho vyzvednout. Ale samozřejmě nebude to tak jednoduchý, jak si ten člověk bude myslet. Ale to uvidíte. Ze Stanovýho městečka je to na festival a 35 minut pěšky a necelý 3 kiláky. Tak někomu uděláme radost a svezeme ho. Třeba tamhle kluky. Kluci, vy jedete na festival? Nechcete hodit autem? My jsme dneska dostali za úkol, aby jsme vozili filmové hvězdy. Aha. A já jsem si řekl, že radši vezu vás. To úplně chápu. Pánové, co si budem? Tato jízda má samozřejmě háček. A to je, že vás cestou budu zkoušet z filmových znalostí a ze znalostí festivalu. Co vy na to? Jdeme od toho, no. Asi jo, no. A když odpovíte špatně, tak vás samozřejmě vracím zpátky do Stanovýho městečka, jo? Jasně. Tak jo, začínáme jednoduše. Jak se jmenuje prezident? To byl asi Jiří Bartoška, bych řekl. Asi taky bych řekl. Jiří Bartoška velice správně. Jakou velikost nohy, boty, má Jiří Bartoška prezident festivalu? Je to už trošku takový... Včera jsme ho viděli, tak počkej. Koukal jsem nohy? Nekoukal, koukal jsem mu na svetřík. Tak, kluci, finální odpověď. 44. 44 jste v toleranci jednoho čísla. 43 je bota Jiřího Bartošky a já bych jenom chtěl říct, jestli můžete ocenit, že jsme to dokázali zjistit. Kluci, právě přijíždíme k hotelu Termál. Tak já myslím, že jako řidič limuzíny bych to zvládl a můžeme jít vozit dál. Potřebujete na festival? Jo. Můžeme vás hodit? Jo, určitě. Tak já se jenom otočím, vydržte. Jo, kde se konal první karlovarský mezinárodní filmový festival? V Karlových Varech? To nebylo, si chtěl ano, říct. V Karlových Varech to nebylo, proto se ptám. Bylo to v jiném lázeňském městě tady poblíž. Dokázal bys si stipnout třeba aspoň? Mariánský. Správně Mariánský lázně, to na první dobrou to věděl, to fakt čumím. A kam jsme tady? Tak díky ale, moc. Díky a užij si festival. Tak ahoj. Díky. Dobrý den, chcete někam svíst? No, my potřebujeme k hotelu Pup. To vás vezmeme k hotelu Pup, není problém. Co jdete dělat do Pupu? Vy tam jste ubytovaný. Ne, počkat, ne. My se chceme jenom podívat na ten festival těch BMWček. Jo, vy jdete na festival BMWček, jo? No. Jak se jmenuje hotel, kde jsou ubytovaný všechny festivalové hvězdy? Napovím vám, chcete napovědět? Jo. Ten hotel je tady, takhle teď na něj koukáte napravo. Ten slavnej hotel. Koho jsi dneska vez? Tyvo, ten se repte. Koho? Já jsem dneska jel s Johnny Deppem. Johnny Depp, jo? No jasně. Hezky. Na letiště a pak za letiště do... Aha, já jsem vezl ty tři kluky ze Stranger Things, nevím, jestli je zná. Do Pupu? Stanový městečko, Pup? Co to? Do lázní tři potřebujete? No. Jo, tak to je tady, tak pojďte. No. Tak jenom prolíst, jo? Jo, prosím. Tak a... Dobrý den, jste na Lázních 3 tady, jo? Děkuji. Jo, to byla to rychlovka. Jo, super, nemáte vůbec za co. Hele, nikdo nechce s náma jet, tak tady napíšu. Dobrý den, do Pupu. Super, tak to je skvělý. Tak jo, prosím. Jak se jmenuje film, který se natáčel tady u Vřídla na kolonádě? Prchní je samozřejmě správně. Tak prosím, Kinopu,
Moc krát děkujeme. Hele, já děkuji vám. Enjoy the film and thank you for taking a ride with us. Čau, ahoj. Díky za všechno, co děláte. Super, super služba. Děkujeme, je to prostě, děláme to pro lidi, stanoví městečko, jo. Musí to někdo dělat. Moc krát děkuji. Ahoj. Mějte se, ahoj, ahoj. Jako já bych to dokázal dělat jako práci. Kamaráde, tady je pup, tady jsme blbě. Tady by sem vlezla nějaká hvězda nám do auta. Jsme tady, slečny koukají na kočár. Dámy, nemůžeme vám nabídnout jízdu v jiném kočáru. Tak holky, kam to bude? My bychom se dali pizzu. Prosím. Jo, hele. Ano. Jezdím, pořád jezdím pup termál. No teď jsem tady u pupu. Nebyl jsem ve starém městečku. Vy v tom máte tracker, jo, v tom autě. Aha. Ok, myslím, že to byla pěkná jízda. Auto bohužel musíme vrátit, ale úplně to tak nevadí, protože tady na festivalu se můžete přepravovat i jinýma způsobama. Například si tady můžete u pupu půjčit kolo a vrátit ho u termálu. Můžu? Děkuju. Jo, a stačí vám k tomu jenom festivalový pas. A jedem. Wow, to je pohodlný.